Zdravíčko, minule jsme se loučili, když jsem začal stavět tady toto hromadné zařízení na zpracování urejček, které mají proudit z kvory. Takže tady je, nedá se říct definitivní, ale tedy něco takového řešení tohoto problému. Celé jsem to přestavil s tím, že chci ušetřit místo a materiál a tak dále. Takže tady je ta bedna, ze které budou proudit věci z kvory. Z ní je výstupní trubka, vede tady takovýto stromeček, kde na všechny strany je to vlastně vkládat do těch barelů. Barely standardně byly tady, tak ty jsem všechny přenesl pomocí toho dolíku džaba. Všechny jsou zamknuté, aby si pamatovali, co do nich patří, i když je v nich nula, takže tady například jo, už nic není, ale ten barel si pamatuje, že do něj patří jelorium a tak dále. A je tu nastavená ta barevné kódování, o kterém jsme mluvili minule. V podstatě ti, co mají zelenou, tak ty jsou ještě nenastavení. Tam všude je nastaveno, že vytahovat pouze na redstone signál, takže se nic nevytahuje. To jsou vlastně ty barely, ze kterých zatím nic vytahovat nechci. Ale ty, co mají hnědou, tak si tady postavíme ještě schůdky, ať je tam vidět. Tak, takže ty, co mají jako výstup nastavený hnědý, tak tu je jeden hnědý vstup, to znamená do sagmilu, do toho drtiče. Takže všechny ty Ježíšmarja barely, ze kterých chci ty věci rozemílat, tak mají nastavený výstup na hnědou. To znamená například tady železo, tady už je prázdné stříbro, které jsem rozemlel, teď tady vidím, že ubývá zrovna osmium, které se zpracovává. A tady je to standardní záležitost, že tu je nastavené vlastně skrz stěnu, aby šly výsledky do pece, kde se teda přepalují na výsledné ingoty. Z pece potom výstup je označený modře a modře jsou tady zase vstupy do všech těch barelů, s tím, že tahle ta bedna je zase taková ta přetékací. Nic, pokud něco půjde tady, co nemá svůj barel, tak skončí v bedně. Já to v bedně objevím a vím, že budu muset přidat vlastně pro ten předmět nějaké jeho místo definitivní. Další větví toho zpracování je, pokud bych chtěl něco přímo pálit, ne nejdřív rozemlít, tak to má možnost vytahovat to pod fialovou barvou. To zatím nic takového nemám. Tady je potom enrichment chamber, který ještě taky nic není pro něj vymyšlené, takže zatím dokonce ani nemá vstup, má výstup, což je nesmysl a tak dále, takže do něj zatím nic nechodí. A pak je tady ta specialitka, ojej, to byl mobil, přišla zpráva. Tady ta specialitka, kde vyrábím flinty. Totiž flint, že jo, se hodí v tom sagmilu, tady v tomto místě, protože zvyšuje, když si zmáčknu shift, tak tady je hlavní výstup má 120%, bonusový výstup má 125%, čili zvyšuje mi, že nedostanu z jednoho orečka dva, ale dokonce dostanu z jednoho orečka ještě o 20% k těm dvěma víc, nebo něco v tom smyslu. Takže se hodí tady mi ten flint. No a flint se dá vyrábět tak, že se dá rozemlít štěrk v sagmilu. Takže tady má štěrk nastavený růžový výstup, tento sagmil má růžový vstup, takže do něj proudí štěrk a on ho mele na flint. A jsou z něj dva výstupy, jednak hnědý výstup, kterým se to vrací zpátky tady do této části, kde jediný hnědý vstup je vlastně zde zase, tudíž ty výsledné flinty jdou sem. Ten sagmil je natolik inteligentní, že když mu na vstup dáte něco, co patří sem, tak on to nesemele, ale vlastně použije to jako ten zlepšovač svojí funkce. Takže flinty jdou sem, díky tomu, že je tu hnědý výstup. A zároveň je tu růžový výstup, což vlastně je smyčka sama do sebe, že tohleto zařízení si samo pošle ještě další flinty samo sobě, aby vlastně zvýšilo i výtěžnost těch flintů dalších. A teď to vlastně stojí, to je taky šikovná funkce, že pokud ty flinty nemá kam dát, tak vlastně stojí, nevyrábí je, přestože štěrk tu je, tak naštěstí to neznamená, že se spotřebuje všechen štěrk, ale s tím, jak tady vždycky se spotřebuje, jeden flint se spotřebuje,
tak tady se to na chvíli asi rozsvítí, protože se vytvořilo místo pro další flint, ne, špatně, uvažuju. A rychle tam se asi poslal ten, co už tam byl. A takže tím pádem to vlastně žere ten štěrk jenom vždycky, když je potřeba dalšího flintu. Jo, jakmile se těmi flinty zaplní obě ty místa, oba ty sagmily, tak ten to zpracování ustane a tím pádem mám zajištěno, že mi to nesežere nesmyslně veškerý štěrk a budu tu nějaký štěrk mít. I když to nechám běžet dlouho, tak samozřejmě ty flinty se spotřebují a pak se spotřebuje tím pádem i ten štěrk na jejich výrobu. Ale to je vlastně taková specialitka, abych mohl demonstrovat využití těch barev, tak tady je vidět ukázka, jak vlastně se v rámci jedné té sítě jenom pomocí šikovného zvolení těch barev se dá přenášet věci do různých cílových míst. Takže to je zhruba zatím taková jako zpracovatelná věcí z Quory. A dá se jít ještě dál, samozřejmě dá se to vymýšlet prostě do nejmenších detailů, ještě jsme vůbec nezačali další modovou oblast, které se říká autocrafting, což znamená, že existují v různých modech, existují kostky, které fungují v podstatě jako crafting table, ale ne jako table, ale jako crafting zařízení. Do něj nastavíte recept a přivedete trubkami potřebné suroviny a vypadne z toho hotové vykraftěné zařízení nebo jo, věc vykraftěná. Takže tohle celé jde ještě dál. Další level může být, že zase z těchto těch barelů budu vytahovat příslušné materiály a ještě opatroníž třeba to povede dál a tam budou craftingy, které budou craftit do zásoby, abych vždycky měl zásobu něčeho, co potřebuju, a třeba písty to může craftit. Písty se často používají. Takže můžu chtít mít bednu pístu neustále připravenou. Takže si vyrobím autocrafting na písty, jo, a beru ty zařízení a tak dále. Takže tohle to celé, ono se to dá rozšiřovat do jedné obrovské. A to je vlastně to, co mě na tom baví, vytvářet nějaký opravdu megastroj, který vlastně vyrábí všechno sám. To je taková paradox Minecraftu, že podstatou taky pro něk, aspoň pro některé lidi je podstatou hraní Minecraftu to, zautomatizovat to hraní tak, aby to hrát nemuseli. Což naznačuje, že to hraní není zábavné, když se ho lidé chtějí zbavit. Taková jenom paradoxík. No a jo, tady je jedna speciální spojka, protože při tom mletí je často tím bonusovým výstupem i cobblestone. Takže by se pak zbytečně tady přepaloval na hladký kámen, takže tady mám vlastně jenom tady je výstup, tady je vstup a díky tomu, že to vede do barelu s cobblestonem, tak se nic jiného než cobblestone z toho sagmilu nevydává touhle trubkou, takže mám zařízeno, jo, že cobblestone, když tu vznikne, tak hned jde nahoru do barelu s koblama a nejde do pece, kde zbytečně se přepaluje na hladký kámen, a tady bych pak musel mít ještě zase žabu na hladký kámen další barel. Tak a co tedy dnes. Tohle je teda pro vaši inspiraci, co si můžete postavit, jinak jo, ještě energie, tady je přivedená energie zezadu do všech těch zařízení, s tím, že jsem ji přivedl odsud, tady jsem to ještě posunul tu baterku dál, a abych i odsad mohl přivést plnou energii tady s tím, s tou kapacitou vysokou 20 000 RF, takže tady vede, tady a tady vedu pak nahoru k tomu mému super stroji. A tady už to pokračuje dál standardně napojeno na tu pomalejší verzi. Později časem ještě chci udělat to, že celé ty trubky přesunu nahoru, protože mám nesmyslně dole a chodím po nich. Takže bude rozumnější, aby vedly pod stropem a já chodil pod nimi. Ale to je otázka potom už jenom kosmetických úprav. Tady taky to nějak celé zvednout nahoru. Tady jsem si to propojil ještě do té enchantovny. Když už je to tady vedle sebe, tak už tu mám spojku. Takže tak. No a dneska bych načal mod, který jsem původně vůbec asi ani nechtěl v téhle sérii nějak moc používat. Ale na druhou stranu je to takový jeden ze, řekněme, z typických modů. I když se moc nepoužívá, tak je hodně známý. Nepoužívá se, protože je nebezpečný v tom smyslu, že zase podobně jako třeba ten mor, který vám snadno umožňuje lítat, když jste netopír, tak tenhle mod taky dost podstatně, dá se říct, zjednodušuje hru. Takže záleží potom, opět má oblíbená mantra, záleží na každém,
zda ho bude používat nebo ne, nebo nakolik ho bude používat. Musíte si ho používat tak, aby vám nenarušoval váš styl hraní. Ale já se o něm zmíním, protože pokud budete hrát modpacky, jakože více modů, tak pravděpodobně na ně narazíte, bude o něm řeč někde a podobně. Mod se jmenuje Project E. Anglicky, česky bych to četl jako Projekt E, ale E se zláskuje v angličtině jako I, takže Project E. Je to taková story, která je u více modů v Minecraftu se objevuje, totiž, že žil byl jednou mod, který se jmenoval Equivalent Exchange. Byl poměrně populární, slavný, používal se, ale autoři, nevím, neskoumal jsem dopodrobna, ho přestali vyvíjet pro nové verze Minecraftu a lidi ho chtěli používat i v novém Minecraftu. Tak se našel někdo, kdo ten mod naprogramoval v podstatě znova, ale pro vyšší verze Minecraftu. Jo, vzal funkci toho Equivalent Exchange a celé znova to naprogramoval vlastně, aby to dělalo to samé, ale pro nové verze Minecraftu, a pojmenováno je to teda Project E. Takže když budete někdy slyšet, že nějak někdo bude, že prostě Equivalent Exchange, tak Equivalent Exchange a Project E je v podstatě to samé svým způsobem, co se týče funkčnosti. Nevím, jestli úplně dokonale do nejmenších detailů, ale rozhodně v těch běžných věcech je to totéž. Tak. A každopádně je to takový fakt zvláštní mod, jakoby, protože většina těch modů, které tu vidíme, jsou si podobné. Máte tam nějaké stroje, jsou tam k ním nějaké trubky, jsou tam k ním nějaké zdroje energie a tak dále. Takový prostě standard. Ale ten projekt i to dělá úplně jinak, jako dělá opravdu jiným konceptem. Tak, pojďme k tomu už konečně. Dost keců. Podíváme se na Project E. Když si ho takhle vypíšeme, není to rozsáhlý mod, jak vidíte, tohle je vše, co přidává do hry, mělo by. A v první fázi nás zajímají tady ty Covalence Dust. To je vlastně takový stavební materiál v tom Projectu E. Jsou tu tři druhy Covalence Dustu. Low Covalence Dust, Medium a High, čili nízký, střední, vysoký. Low Covalence Dust vyrobíte jednoduše, nevím, jestli vyžaduje charcoal, jestli by to mohlo být uhlí, ale tím líp, charcoalu máme spoustu. Charcoal a cobblestone dostanete jich 40, jo, takže velkoryse. OK, no problém, zrobíme. Charcoal nemám, já mám coal. A já to schválně zkusím teda s tím coalem. Vezmeme si tady s obyčejným uhlím, jestli to půjde. Možná je to schválně stíženo tím, abyste si museli vyrobit dřevěné uhlí. Jo, v skutku, takže to vyžaduje dřevěné, to jsem tam mohl nechat, nevadí. Tady to těží o 106. Jak to tu vypadá? Jo, už skoro plný barel. Tady je plný barel. Ale naštěstí na něm je ten Void upgrade, takže by měl zahazovat zbytek saplingu. Tady určitě zas budou nějaké grafitové bary, které tu občas se vyskytnou. Tady je ještě místo a tady je taky ještě místo. Dobrý. Jo, tady energie dostatek, spousta plno. Jsou plné těch charcoalů generátory, pravděpodobně se to živí spíše tam z té lavové strany. Ale já chci teda charcoal, jsem říkal, takže tady si vezmem, když už tu jsem, tak si vezmu pár steků. Pusťte mě zpět. A vyrobím si low covalence dust. Snad. Takže koblíky a čarkoulíky a můžu jich rovnou vyrobit 8x40, ať se mám dobře, wow, je to levné, v klidu. Takže to máme ten low, pak tu máme medium je zase 40 z jednoho redstoneu a z jednoho iron ingotu. Takže si dáme, ještě si to tady odložím, já mám nějaké, tady jsou prášky, jakože, tak tady nahážeme ten dust. A tady si někde k tomu uhlí přihodím teda ty charcoaly, co jsem si tam vzal. A pak tam bylo redstone a železo. Takže si vezmeme zase stek železa a redstone z druhé strany. Troška běhání. Tak.
A vyrobím si medium covalence dust. Snad. Jo. A udělám si jich taky zo pár. Jeden, druhý. Jo, tak ze shiftem to vyrobí ze všeho. Au, au, au. To je zbytečně moc. No což. Nevadí, to půjde spálit, jasné. Dobré, kdybych toho měl moc. Tak. Tak ho mám, no. Tak si ho tady zase někde odložím. A pak tam máme ten High Covalence Dust a to už není taková sranda, diamant a koul, ale taky je 40, takže velkoryse. Takže tam dáme diamant a uhlíčko a je 40, tak a mám i High Covalence Dust. OK. Další krok bude vyrobit si tuhletu bednu, Energy Condenser. To bolí. Obsidian, diamondy a ještě alchemická čestka. Alchemická čestka je zase diamant. No, tak to si trochu puštíme žilou. Iron, stony, čestka, z každého jeden dobrý vyrobíme. Čestku si můžu, tu mám tady někde nachystanou. Vezmeme si čestku. A vyrobím si alchemical, jestli mám vše, nevím. Nemám, něco se mu nelíbí, ta čestka se vůbec tak nelíbí. Tak si to aspoň předkreslím. Diamant, covalence, dva hladké kameníky, já jsem je asi vyndal, co? Jo, ne, no, nevadí, můžou tam být dva. Železo a čestku mi to neuzná, protože to je čestka z Gunny's Surface, to jsme si myslím už minule ukázali, když ji dáte do kraftáku, tak si z ní můžete udělat normální čestku, pokud to, ten recept je citlivý zrovna. Tak, takže máme Alchemical Chest, Storage Upgrade, fíha. Když se podíváme na Alchemical Chestku, tak je to docela velká bedna, šikovná, hodí se, jo, dá se použít jako prostě normální bedna. Větší, ovšem je poměrně drahá, diamant a tak, takže asi stejně si nikdo tak jednoduše pořizovat nebude za tímto účelem. My využijeme jako další stavební prvek sem obsidiány, jo, dá se to rovnou, OK. Takže Energy Condenser. Fifi, vyroben Energy Condenser. A Energy Condenser je taková základní věc toho projektu E. Jak bych začal? Tak. Když se podíváte na klasické Minecrafty kostky, tak si všimnete, že většina z nich má u sebe jakési EMC napsané. Například EMC 48, EMC 5, EMC 1. A jde o to, že ta kostka se dá, podle toho, jaké má to EMC, se dá jakoby spálit, zničit a převede se na to EMC. Vezmeme si například kobl. Když vezmu stack kobl, když na něj najedu, tak cobblestone EMC má 1 a celý stack má EMC 64. Logicky, když má jedna kostka 1, tak 64 kostek má 64. Jasná páka. Když to dám sem, tak nic. Ale řekněme, a třeba hladký stone má EMC 1. Tady to funguje tak, že tady v téhleté části můžete věci rozkládat na EMC. Tady do toho okýnka si můžete dát něco, co z toho EMC chcete zase zpátky složit, podle toho, jak je to drahé. Takže například, když teďka rozložím 64 cobblestoneů, tak získám 64 EMC. A jelikož hladký kámen má taky EMC 1, tak z těch 64 EMC já můžu vyrobit 64 hladkých stoneů. Když tady dám hladký stone, on se tam otiskne, nedá se tam, je to jako jenom obrázek, tak se začne cobblestone rozkládat a stone skládat. A mám tady 64 hladkých stoneů. Jo, proběhla ta transakce za EMC. Další poznatek je ten, že když se tu podíváte, tak pokud jsou věci, které se kraftí, tak jejich EMC je součtem EMC všech těch použitých prvků. Takže třeba bedna má EMC 64. Protože se skládá z 8 prken a jedno prkno, když se podíváme, má EMC 8. Jo, takže vlastně dává to logiku. Stejně tak by mělo, když se podíváte na oak wood třeba, nebo na dřevo jako takovém, a tak má EMC 32. A z jednoho dřeva získáte 4 prkna. Takže logicky prkno má 8, protože zase
ten proces probíhá, to EMC se stále zachovává. Pořád se to snaží matematicky, aby to se dělo, aby jo, to, co jste použili, tak aby vlastně se odrazilo v tom výsledku. Koleje mají EMC a tak dále. Diamant má EMC 8192. Takže když vezmu 8192 cobblestoneů a tady je rozpustím, tak si z nich můžu vyrobit jeden diamant. Takže takovéto čachry se dají dělat s materiálem. Jedním z dalších důsledků je to, že abyste něco mohli vyrobit tímto způsobem, tak to nejdřív musíte aspoň jednu kopii mít, abyste ji tu mohli obtisknout. Dokud to nevyrobíte, jo, když chcete vyrábět nějakou věc, tak stejně ji musíte aspoň jednou vycraftit, tady udělat ten otisk a pak už můžete vlastně se obejít to kraftění tím, že budete tady dodávat něco, co se bude rozkládat na EMC a z toho se pak složí ta výsledná věc, kterou jste otiskli. Ale vždycky potřebujete aspoň jeden exemplář mít v ruce, abyste mohli říct tomu systému, co má vlastně vyrábět. Takže tomu kraftění se nevyhnete, ale vyhnete se opakovanému kraftění. Proto to tady teďka taky začínám, protože mi to prostě ušetří při téhle vysvětlovací sérii, zvláště už nebudu muset znova kraftit, jenom šáhnu třeba do EMC a vytáhnu si něco, co bych musel dlouze kraftit, takže to nás aspoň nebude tak zdržovat. Takže to je zatím první takový náhled, ono to umí zase spoustu dalších věcí, ale tohle je ten základní koncept, který je unikátní pro tenhle mod. Nikde jinde pak ještě trošku podobný je Mindhem, k kterému se asi už vůbec nedostaneme tady v této sérii, ale tam se taky dají věci rozkládat, ale zase trošku jinak. Ale je to dost něco jiného oproti tady těmto modům technickým, trubky, zařízení a tak dále. Tady je to o takové matematice a žonglování s těmi čísly, jak si co na co převést. Například, že Enchantment Table má 16760, protože obsahuje kolik? 2 diamanty, každý po 8000, jo, plus obsidian, každý za 64 a knížku za 120, takže celkový součet všech těch EMC použitých věcí bude 16760. Takže to by bylo zatím principiálně a to bude všechno pro dnešek. Tak se mějte.